6-2. Tak skončil zápas mezi Modřicemi a Benešovem. Šlo o krátké utkání, protože celkem 6 zápasů z 8 se odehrály na 2 sety. Po prvních dvojicích byl stav nerozhodný 1-1. První trojice zvládly lépe domácí a rázem vedli 3-1. Následovala vložená dvojice, kterou vyhráli také domácí a zvýšili své vedení na 4-1. Tak my jsme jeli malinko oslabený o některý hráče v sestavě, chtěli jsme podat bojovný výkon, aby my jsme z toho měli dobrý pocit, porvat se o nějaký dobrý výsledek, což se nám neúplně povedlo samozřejmě, ale jako bojovali jsme, no. Singlu si to proti sobě rozdali Hanus s Trucem. Modřický Hanus Truce porazil ve 2 setech. Následovala hra křížových trojic, kde první vyhráli hosté, druhou ale domácí a ukončili tak celý zápas. Modřice porazili Benešov 6-2. Očekával jsem vítězství, věřil jsem tomu, že Šacung je v hodně oslabené sestavě, že to vítězství bude snadné, ale my jsme se dnešním zápasem tak trošku protrápili a nakonec to dopadlo dobře a myslím si, že 6-2 odpovídá tomu průběhu té hry. Benešov hraje 8. června doma se Vsetínem, Modřice jedou do Čakovic.